takže zdravím lidi, právě jdu sám na urbex, je to takový, taková obuštěná vila, nebo spíš takový domeček spíš. A jde vlastně o to, že na internetu jsem se dočetl, že ten domeček už je několik let opuštěný a že tam někdo zemřel. Vůbec žádný detail jsem našel, prostě vůbec nic, jo. Ale co kdyby tam byly nějaký duchové, takže jsem se prostě jako, jsem se na to brutálně připravil. Mám s sebou jako všechno. Rukavice jsem zapomněl, jsem fakt kokot prostě. Mám takovou tu aranžovou vestu, mám s sebou baterku, mám s sebou takový ten teploměr na jídlo, víte co? Protože, jak je známý, to možná asi vy víte, že duchové někdy, když mají chuť, tak mění teplotu. Tak asi zkusím dneska porad, asi to jako nereálný, ale jako zkusím to, takže proč ne? A už jsem tady. Vám to ukážu. To je on, lidi. To je on. Tak já jdu nasadit vestu a jdu tam. Já vyzkouším ty duchy teď, kdy mám normální jídelní teploměr, ale ty duchové, jak jsem říkal, tak prostě mě je teplo takhle. To asi znáte. Ty vole. 22 stupňů. Já se s nima nebudu srát. Schválně se tady potom třeba změní teplota. Haló? Ty píčo. To je prázdný. Co je tam to za svinstvo? Sklepa se. Tam kulašku. Ty píčo, já se klepu. Tady mám teplé, protože to je asi trošku výš. A nebo už tady někdo změnil teplotu. Tady je půda. Jestli tady někdo je, nějaká entita se mnou. Jestli je nějaký duch se mnou, nebo nějaká entita. Změňte teplotu. Ty píču. Kam to si dáte prdel? Opakuju, jestli tady je nějaká entita někdo se mnou. Nechci vás vyrušovat, nesmí problém. Ale zvyšte třeba teplotu. Teď.
jsou normálně vysoký teplo, kámo. Tak počkej, jestli chcete, abych odešel, tak jestli chcete, abych tady zůstal, tak snižte teplotu, jestli chcete, abych už odešel a vypadnul a už se tam nikdy nedácel, tak tu teplotu nechte furt třeba na 35 stupních. Teď nechápu, jako co se tě mám vyložit. Asi tady zůstanu. Mega zima, ale to asi protože to je jako v podzemí. Fakt je tady velká zima lidi. Tak jo, lidi, jsme na konci videa. A ještě předtím, než začnete psát do komentářů, že to je třeba nafejkovaný nebo tak, tak vám chci říct, samozřejmě, ti inteligentnější z vás se dokážou odvodit, že to žádný duch nebyl, jo. Ale bylo to něco jiného, lidi, jo. Ten teploměr jsem si tam vzal jenom proto, že prostě jako, já jsem teda, teď jsem ještě, když jsem přišel domů, tak jsem si ještě dočetl, že vlastně tam žila rodina a ten, kdo tam umřel, tak to byla právě taková malá holka, ta byla dcera těch rodičů. No. A nemám možný detaily, jak umřel nebo tak. No tak potom po nějaký určitý době, co zemřela ta holčička, tak se prostě celá rodina odstěhovala a snažil se ten dům prodat. Bohužel neúspěšně, protože důvod, proč se odstěhovala, hády, co to je, no, vlastně paranormální jevy a takový hovna. Protože prostě, moc toho tam není na internetu psaný, ale já jsem se to dokázal odvodit tak, že prostě ta holčička možná nezemřela náhodou, protože to by tam neměl důvod jako co dělat, prostě neměla by tam důvod strašit tu rodinu a ostatní lidi. Takže moje teorie je ta, že prostě třeba někdo z té rodiny tam zavraždil a ta dcera potom se vrátila jako duch a otravovala je tak dlouho, dokud prostě se neodstěhovali se. A důvod, proč se to nedokázalo prodat, protože to je ten, že kdo chce bydlet s duchem, že jo, no nikdo. Trvěl je to chátra. A to, že třeba už na té půdě se měnila teplota, tak to už nevím, jestli s tím má něco společného nebo ne. Každopádně bylo to zajímavý. No, a teď se přesunuje k tomu konci. Když jsem šel na půdu a potom ještě u sklepa jsem slyšel furt nějaký zvuky ze zhora. Potom už to začínalo být fakt děsivý. A potom, když jsem se koukal na ty schody, tak tam... To ne na tom videu vidět trošku, na naštěstí.
tam je vidět jako nějaká taková tyč, co vypadá něco jako třeba konec teleskopického obušku, jo. A potom tam jde vidět kus hlavy. A takže jako samozřejmě o žádného ducha pojebaného se nejedná. Nejspíš to byl prostě nějaký člověk, co tam třeba přebýval, nebo tam prostě zrovna něco jedl, ale jsem asi vyrušil. I když nechápu, jako kde se schoval, nebo tak vůbec, já jsem prošel úplně všechno asi. No a já jsem potom se hned dal na útěk. On běžel za mnou prostě, já jsem přišel za tu bránu, on běžel furt za mnou, takže právě proto jsem prostě byl úplně na sračky. Vrátil jsem se domů, celý dobrý, ani si mě nedotkl, ale byl to děsivý lidi. Takže lidi, co se opakuju, jestli chcete prozkoumávat, tak ano, je to dobrý koníček, ačkoliv je velmi nebezpečný. Samozřejmě nějaký objekty se hlídají policajtama, hlídačema, jako vším možným, že jo, takže to je docela problém, ale vlastně to není problém, jako který vám sebere život, to maximálně dostanete prostě nějaký postih nebo tak. Ale vlastně lidi fakt do prdele. Dávejte si pozor, kam lezete, kam šlapete prostě, co děláte, kam vůbec chodíte na ty budovy, jo. Protože potom se může stát něco, jako co se stalo mně, i když jsem jako vyvázl bez zranění, ale nevím, jestli ještě mám jako v budoucnu chodit do nějakých opuštěných budov, protože nevím, no. Do prdele. Tak jo, lidi. Už to nebudu tady okecávat. A mějte se dobře. Čus. A dejte mi zvoneček, prosím.